Ahoj děti, podíváme se na stranu 62, je nadepsána užitím matematických vědomostí a my se podíváme na úvodní šedý rámeček s nějakou zajímavou slovní úlohou. V krabici, do které není vidět, je umístěno šest modrých a šest červených kuliček. Úloha A. Nejméně kolik kuliček musíme vytáhnout, abychom měli jistotu, že budou vytaženy dvě červené kuličky, úloha B, nejméně kolik kuliček musíme vytáhnout, abychom měli jistotu, že budeme mít vytaženy dvě kuličky stejné barvy, tak jeden z možných postupů řešení nejdříve úloha A. Kuličky si pro zjednodušení znázorníme, tak jak to bylo šest modrých, jo, je tady, šest červených, tady. Připomeneme si, co máme hledat. Nejméně kolik kuliček musíme vytáhnout, abychom měli jistotu, že budou vytaženy dvě červené kuličky. Když budeme mít štěstí, vytáhneme dvě červené kuličky prvními dvěma pokusy. Takže prostě šáhneme do krabice a vytáhneme dvě červené kuličky. Jenže pokud potřebujeme mít jistotu, že vytáhneme dvě červené kuličky, musíme počítat s nejhorší variantou. To je, že na prvních šest pokusů vytáhneme šest modrých kuliček, tyhle ty, v tom případě vytáhneme šest modrých kuliček a následně dvě červené, to už jedno které. Musíme vytáhnout nejméně osm kuliček. čili abychom měli jistotu, tak musíme počítat s tou nejhorší variantou, čili nejdříve vytáhneme všechny modré a teprve potom nějaké dvě červené kuličky, takže 6 plus 2 rovná se 8. A teďka to B, připomenujeme si, o co tam jde, nejméně kolik kuliček musíme vytáhnout, abychom měli jistotu, že budeme mít vytaženy dvě kuličky stejné barvy. Jedno, jestli červené a nebo modré. Tak, Bčko. Počítáme s nejhorší variantou. Prvním tahem vytáhneme například modrou kuličku. Druhým tahem vytáhneme například červenou kuličku. Nezáleží na tom, jakou kuličku vytáhneme třetím tahem, budeme mít buď dvě červené nebo dvě modré kuličky. Musíme vytáhnout nejméně tři kuličky. Takže, aby jsme měli jistotu, že vytáhneme dvě kuličky stejné barvy a je nám jedno které, jedna barva, druhá barva, no a na ten třetí pokus už vždycky spárujeme nějakou barvu. Zajímavé slovní úlohy, hm, ale takové, které je vždycky potřeba raději si znázornit.